Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude tagovka a bude to teda takovej seriálový tag. Já jsem si myslela, že třeba ho jako vymyslím, ale bohužel už někdo mě trochu předběh a hodně lidí. Trošku pozadu, no co? Ale koukala jsem se na internetu teda na nějaký otázky a tak různě ze všech různých videí jsem nějaký pozbírala, který by mi přišel taky třeba zajímavý a v kterých by se dalo případně pokračovat. No, máme tady teda napsaný a vybrala jsem 14 otázek a můžeme se do toho pustit. První otázka. Co byl první seriál, který jsi kdy sledovala? No, asi nebudu počítat žádný Křemílka a Bochomůrku, že jo? Ale jako když jsem fakt vyloženě začala žrát ty seriály, tak první anglické takhle, co jsem fakt začala sledovat, tak byly Upíří deníky v angličtině. Nemohla jsem se do toho zvyknout, ale ten seriál mě prostě tak chytl, že jsem se vlastně do toho pustila a takhle jsem spustila celá ta vlna těch seriálů, který teďka sleduju a baví mě to hrozně. A mám ráda tu angličtinu. Mně se to prostě líbí takhle v originále. Seriál, který si nedávno objevila, no já teďka jako jsem žádný neobjevila. Já mám furt takový ty stálý, který mě baví a ani jako se teďka nechci nějak pouštět do sledování nějakého nového seriálu, já nevím, kdy bych na to koukala, už tak jako mám teďka docela jako fofry, ale tady sleduju asi jako nejkratší dobu, tak je The Resurrection. Ten mě docela chytl, už je myslím druhá série, řekla bych, druhá nebo třetí. Já myslím, že teprve druhá teďka skončila. A to mě hodně baví, je to takový zajímavý, teďka k konci to bylo i takový napínavý. Víc jsem o něm mluvila ve videu o mých všech seriálech, který sleduju, takže se na ně můžete podívat, má to dvě části, tak kdybych tady zmiňovala nějaký seriál, tak určitě jsem o něm mluvila i v těch dvou videích, takže odkaz dám zase dolů do infoboxu. Kolik vysílaných seriálů sleduješ? Takže jsem to všechno spočítala, který teďka vysílají, ne ty, co už jsem viděla, ale ty, co teďka aktuálně vysílají, nebo budou mít ještě pokračování, tak je jich 19. Já vím, je to docela dost, řekla bych, a k tomu ještě nepočítám třeba takový ty blbosti, co běží v televizi, jako je Prostřeno ulice a tak. No, je toho poněkud dost, ale divím se, že to stíhám, jako prostě já když chci, tak to stihnu všecko, když fakt chci, tak to zvládám. U kterého seriálu jsi řekla, že jeden díl opravdu stačí? No, tak určitě Glee. Mně to přijde jako tak strašně stupidní seriál, já nevím proč, ale mě i ty postavy tam přijdou hrozně blbý a nemám ráda muzikály a tady to mi přijde úplně takový nějaký celý prapodivný, takže to se mi fakt nelíbí a v půlce dílu jsem to prostě musela fakt vypnout, mě to vůbec nebavilo, takže to není úplně můj typ seriálu, který bych obvykle sledovala. Tvoje nejoblíbenější postava? Já jsem tak hodně různě přemýšlela, ale aby se mi to pak neprolínalo, všechno ty otázky, tak jsem vybrala vyloženě fakt oblíbenou postavu. Je to teda Aria Montgomery z Pretty Little Liars. A já nevím, je strašně sympatická, hrozně hezká holka. Má pěkný vlasy, líbí se mi její obočí, to, jak se oblíká, všechno, takže u ní mi prostě všechno sedí. I to, jak hraje, co hraje, prostě celá i ta její role, takže to je moje nejoblíbenější postava. Aria Montgomery. Postava, kterou vážně nemáš ráda. Nad tím jsem taky přemýšlela, jak jsem projela všechny seriály a našla jsem vážně jednu osobu, která mi vážně leze krkem a je to teda taky z Pretty Little Liars a je to teda Allison. A já nevím, mě ta holka úplně nehorázně štve, jak je namyšlená, jak se všema manipuluje. Já vím, je to záporná postava, ale mě prostě ani ty záporné postavy obvykle nevadí, jako prostě je tam snesu, je to takový jako zpestřený děj, ale ona mi fakt vloženě hleze na nervy, ještě to jak hraje na nevinátko a jak se vždycky hrozně blbě ksichtí, nevím, vadí mi ta postava hrozně moc. Tvůj nejoblíbenější seriál? Já jich mám, no všechny jsou moje oblíbené seriály, ty co sleduju, ale vyloženě který u kterého se pořád udržím, prostě mě pořád baví a sleduju ho už strašně dlouhou dobu. A jsou to teda Lovci duchu, Supernatural, takže to mě hrozně baví pořád i po těch 8, 10 možná seriích.
No už je hrozně moc těch serií a pořád se u toho držím, hrozně mě to baví. Pořád napínavý, furt vymýšlím něco novýho, u čeho vlastně vydržím. A je to prostě nejlepší seriál, který sleduju. Jako pak ještě třeba Pretty Little Liars, jo, ale tohle je prostě klasika moje. Nejlepší pilotní díl, no když si tak jako prolítnu ty pilotní díly, tak si vybavím jenom fakt jeden. A to teda u těch Vampire Diaries, kde teda vlastně, hlavně se pamatuju tu scénu, kdy Elena šla vlastně na ten hřbitov a tam ta mlha, Damon, přestrojení za ptáka, nebo přestrojení, jo. Prostě proměněný v nějakého krkavce, nebo co to byl, havran, a sedí na tom hrobně. Damon! Raz, dva, tři. Prostě Damon jako havran sedí na tom náhrobku a prostě vyděsí tu Elenu. Tak to si fakt jako vybavuju a ten pilotní díl se mi fakt jako líbil. Ten si věřím, já ji vybavím asi tak. A nejhorší finále, teď zase nechci říkat nějaký, takže dávám pozor, bude možná nějaký spoiler, kdybyste to ještě neviděli. Takže nelíbilo se mi úplný finále Himim, protože to, myslím, že to úplně zvorali. Já jsem nějak jako nikdy moc Robin neměla ráda, tak mě docela mrzelo, že vlastně tu matku, která by byla tak strašně sympatická, a konečně celou těch 10 sérií, nebo kolik jich bylo, jsem se na ně těšila a oni ho pak jako v posledním díle vlastně jako zabijou. A to mě hrozně naštvalo. Se těšila prostě, že bude s tím Tedem, bude mít tu svoji matku, se kterou se strašně rozumí a prostě vychovávají ty děti, kterým to povídá. Ona už byla dávno mrtvá, no tak jako to mě fakt jako extrémně naštvalo. Vůbec se mi to nelíbilo, jako Robin se neměla ráda nějak ani. Takže to mě hodně naštvalo. Nejhorší finále a jako kvůli tomu jsem teda nesledovala těch hrozných 10 sérií, které už mě od 5. série asi nebavily vůbec. No, bohužel stalo se a do týdně to hrozně štve to zakončení, fakt se mi to nelíbilo. Oblíbený herec. Mě prostě vždycky upoutá Dean Winchester. To je prostě boží chlápek, zároveň je docela hezký, že jo. Dobře se na něj kouká, je takový sympaťák a má vždycky hrozně dobrý keci, mě to prostě přijde, že je hrozně vtipnej a vlastně kvůli němu ten seriál jako sleduju, protože vždycky hodí nějakou dobrou průpovídku a hrozně mě to baví. Takže ten je asi můj nejvnější takhle herec z těch všech seriálů, Jensen Ackles. Zrušení kterého seriálu tě nejvíc mrzelo? No určitě Dexter, já bych tak ráda chtěla pokračování, fakt mě to mrzí, že to už skončilo. Nevíc se mi moc nelíbilo ani, jak to skončilo. Že jsem čekala trošku nějaký happy end, ale bohužel taky jsem se ho nedočkala, že jo? Ale já prostě ráda ty happy endy a tohle se mi taky moc nelíbilo, jak to skončilo. Ale prostě ten seriál se mi hrozně líbil a pak je mi líto, že skončil. Ale třeba ho někdy obnoví, co já vím, ale fakt by se mi to líbilo, kdyby ho obnovil. To by bylo úplně boží. Kdyby jsi se mohla vzdát nějakého seriálu, který by to byl? No, nevím, já jsem hrozně dlouho přemýšlela, kterýho bych se bavila, že ne. Takže až dokonce jsem skoro říkala nějaký, jo, sakra, jako mám problém. Takže kterýho bych se asi zbavila? No, nejmíň seriál, který se vždycky nechávám na sledování jako poslední, který mě jako nespěchám na něj, abych se jako koukala, že byl nějak extra napínavý. Tak The Originals, jakože baví mě to, ale nepřijde mi to až tak napínavý, nebo že bych se na to fakt strašně těšila. Já se na to víceméně dívám jenom kvůli Klausovi, jako jasně, protože ten jeho přízvuk, že jo. Ale nevím, ten děj se mi tam jako nějak nezdá, nevím, nepřijde mi to nějak takový originální. The Originals, to není moc originální, ale nevím. Ten bych oželela asi. Jinak všechny ostatní bych sledovat určitě chtěla. Oblíbený vztah, který by si chtěla mít i ve skutečnosti. To tím jsem taky přemýšlela, jako mně se líbí hodně párů takhle v těch seriálech, ale který se mi hrozně líbí, tak je takový roztomilej. Tak v Grimmovi, a je to teda Juliet a Nick, že jo? Protože oni jsou vlastně bydli spolu, hrozně si pomáhají,
Juliet je sympatická, Nick je taky sympatiák, prostě oba mi seděj a dodávají takovou tu krásnou atmosféru tomu seriálu. Takže ten pár se mi opravdu líbí, jako, ne že bych ho chtěla i ve skutečnosti, nebo já nevím, jako, jo, ale já jsem spokojená se svým vztahem, možná dřív, jo, bych do toho dala všechno, jo, ale teď už všechno mám, takže tenhle vztah nepotřebuju. Kdyby si mohla přepsat u něčeho scénář, u čeho by to bylo? Nad tím jsem taky hodně přemýšlela, protože mě napadlo teda Himim, že jo, Dexter, ale u čeho, co mě jako hodně jako znepříjemnilo sledování toho seriálu, nebo tak, tak bylo v The Walking Dead, zase bacha na spoilery, kdo to neviděl, takže zabili vlastně Lori, že umřela u toho porodu, to mi bylo strašně líto, já jsem ještě pak asi dalších 5 dílů prostě pořád brečila, když jsem si na ně vzpomněla, že ona už tam vlastně není a vychovávali sami tu malou Julie, ne, jak se jmenuje, Judith, malou Judith, tak mě to bylo hrozně líto, protože Lori byla moje oblíbená postava a oni mi ji zabili a tak mi to bylo úplně extrémně líto, že jsem další díly furt brečela. To jsem hodně oplakala, no. No a tohle byly teda všechny otázky z tohohle tagu. Budu ráda, když v něm budete pokračovat a dáte mi třeba odkaz do infoboxu nebo i na... Ale do infoboxu, ne. Když mi dáte odkaz do komentářů, jo? Do komentářů, když mi dáte odkaz. A třeba na video nebo na článek, ráda si počtu, protože mě tady ty seriálové videa taky docela baví, tak mě zase třeba něco inspiruje, já nevím, o nějakým novém seriálu. No a tohle teda všechno, já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj! Ten odkaz po infoboxu, no jasně.